Dnešní inspirační okénko, přátelé, z kouzelné krabice, kterou jste si někteří zakoupili, kterou máme v omezeném množství, kde je vlastně 24 balíčků. Jste si vytáhli balíček číslo 2. A tento balíček číslo 2, ano, vždycky to máte tu číslici zde, obsahují, doufám, že to řeknu dobře, liofilizované jahody. K tomuto balíčku, k tomuto vysílání máte i v členské sekci, vy, co jste si zakoupili videa, máte i bonus dnešním dnem, protože s liofilizovanými a zkontrolujte připojení k internetu, tak doufám, že je vše v pořádku. Takže tady ty liofilizované jahody jsou totiž hodně zdravé a mohou třeba nahradit bonbony, přátelé, že si vezmete a papkáte, ano. Oni jsou, můžete je koupit teda buď liofilizované, případně můžete samozřejmě i sušené ovoce nějaké a ty mě právě, když to jím večer, dodají pocit, že nemám hlad a oni mě i zaměstnají žvýkáním a je to prostě zdravé. Ano, takže doporučuju liofilizované ovoce a my máme tady v balíčku jahody. Často se mě lidi ptají, když třeba to probírám na nějakém kurzu, které ovoce je lepší, jestli sušené ovoce nebo zelenina, a nebo liofilizované. Sušené ovoce i zelenina mají vysoký obsah vlákniny i sacharidů a vlastně pochutnáte si na něm i bez přípravy, protože je lehké, skladuje se dobře, výživné, jo. A ideální je právě třeba pro rodiče s malými dětmi, protože když to ochutnáte, a to nechci ochutnávat, protože ten balíček už je objednaný, akorát my už jaksi nemáme moc jich, ještě máme dva, tak dříve právě. Takže prostě to je výborné třeba pro rodiče s malými dětmi, je to teda trošičku dražší, ale jako do toho zdraví se oplatí investovat. Já jsem teda neměla za sebou žádný hadr s nějakým tím motivem jahod, tak jsem dala takovýhle červený a já jsem růžová. Protože jahody jsou i symbolem třeba lásky, šampáňo nebo prosecco nebo něco s takovou jahodou, to už byla i Pretty Woman, že ano. Takže vlastně tady takovéto sušené ovoce je vhodné samozřejmě pro rodiče s malými dětmi a právě dříve se sušilo třeba ovoce, maso, obilí, bylinky pouze na sluníčku, kde byl vítr a prostě ten, nebo i nějaký třeba v peci, ano, tam byl ten to horko z toho ohně. A právě tím, že my je vysušíme, tak odstraňováním té vody se pak prodlužuje právě trvanlivost té potraviny a to už právě po staletí. On vlastně cirkuluje nějaký ten horký vzduch, nejlépe se to suší právě v létě a zabraňuje se to pak tím pádem množení bakterií, plísní, hnilově, protože jahody, to všichni víme, hodně rádi plesniví. No, my na sušení máme samozřejmě sušičku, ale než jsme si ji teda pořídili, tak jsme sušili taky všechno v troubě. Já jsem vám ji tady přinesla ukázat. Teď jsme v ní naposledy sušili houby, ano, takže takovouhle sušičku, přátelé, my máme a vlastně tady buď v troubě třeba můžete sušit na 60 stupňů, kdy necháte dvířka pootevřená, aby mohla třeba unikat ta vlhkost. Sušení v troubě je, přátelé, pomalejší, to trvá tak dvakrát déle než v té sušičce, protože vzduch uvnitř té trouby neproudí tak dobře. Jo? Taky se spotřebuje více energie a musí se dávat velký pozor, aby třeba se to ovoce nebo to sušené, ta sušená materie nějakým způsobem nespálila. Sušené ovoce právě
ono vydrží jako déle, má, ono je i jako v poměru, třeba má i třikrát více vlákniny, než třeba to čerstvé, jo? Ale sušené není vhodné prý pro nízkosacharidovou dietu, takže pozor na to. Potom tam samozřejmě vždycky nastává jako takový dotaz, obsah vitaminu C, tak ten se při dlouhém sušení pochopitelně snižuje, ale vitamin A je během sušení prý zachován, takže vitamin A, teda v tom budete mít, ale vitamin C třeba ne, protože vitamin A je totiž i citlivý na světlo, jo, takže vůbec celkově potraviny s vitaminem, s tímto vitaminem, i vůbec celkově se potraviny skladují na tmavých místech. Také pozor třeba si dát na vlhkost, protože vlastně to sušené ovoce obsahuje stále i tak vodu a může být náchylné na plísně. No a vy máte balíčku jahody liofilizované, protože to je takzvané sušení mrazem, přátelé. A ta liofilizace funguje tak, že se to ovoce nejdříve pomalu, ale hluboce zmrazí, pak se sníží tlak, a postupně se pak zvyšuje teplota, právě aby voda v ovoci mohla se vypařovat, takzvaně sublimovat. A právě díky tomu si potom tady to liofilizované ovoce zachová chuť, svoji barvičku, tvar a i vůni. Ano, i tu vůni vlastně. A taky i většinu živin. Jo? Vlastně nepřidává se do nich žádný cukr, ani jiné přídavky, aditiva, a přesto vlastně drží, je to takový držák, jo. Takže pokud se budete chtít tak nějak rozmazlovat, protože ono to není jako zrovna nejlevnější, tak to vydrží měsíce, přátelé, a někdy i roky. A třeba na Světě plodů, na internetu jsem četla, že právě to vydrží právě proto, že z těch liofilizovaných jahod je tak 99% vody pryč z těch liofilizovaných ovocí a tady těchto těch záležitostí. Jo? Na 100 gramů tady těch liofilizovaných jahod je, nebo ovoce celkově, tak je potřeba nějakých 600 až 800 gramů čerstvé materie, jo, takže ono je to sice dražší, ale ve finále prostě máte 100 gramů, ale máte vlastně přes půl kila materie, v tomto případě jahod, ano. Taky to znamená teda, že nejenom ty vitaminy a minerály jsou v té ovoci ve vysoké koncentraci, ale i ty přírodní cukry, jo. No a jahody jako takové posilují srdce, nervy, mozek, imunitu, jo. Ty živé, ty čerstvé, oni hodně inklinují k plísním, takže pozor, ale ty liofilizované už jsou v pořádku. Jo, takže posilují vlastně mozek, jsou výborné na imunitu, pomáhají při artritidě, revmatismu a třeba zlepšují i stav kostí, ano. No a hodně k dalším účinkům, co mě zaujalo u těch jahod, je, že vlastně snižují třeba vznik riziku diabetu druhého typu. Jo? Samozřejmě s tím srdíčkem jsou to ty kardiovaskulární onemocnění, to znamená srdce, cévy. Ano. Taky, kdo se bojí rakoviny, nechť tedy ve větším papkát jahůdky. A samozřejmě ty jahody jsou úžasné i v péči o kůži, kdy třeba když jsem byla v Dobrém ránu v televizi, tak tam jsem dělala z jahody pleťovou masku na bělení kůže, kdy se ta čerstvá jahoda rozmňágá, dodáte si tam třeba nějaký svůj rostlinný olej nebo něco, dáte si to na tu čůňu a máte to tam tak 15-20 minut. Takže jahoda i bělý. My když destilujeme jahodu na hydrolát, protože jahoda nemá eterický olej, na eterický olej je zapotřebí
aby rostlina měla nějaký váček, žlázku, kanálek, prostě nějaký ten baťušek z vůní. Takže z jahody teda eterický olej skutečně nemáme, ale hydrolát, to znamená tu vodu, která kape zároveň i s eterickým olejem, když je ta rostlina aromatická, tak vlastně ten hydrolát, hydrosol neboli květová voda kape zároveň. A to z jahody máme. My destilujeme jahody právě proto, že vkládáme ten hydrolát potom do našich aromaterapeutických vaflí, které prodáváme potom na jarmarcích, případně ty, které potom chutnáte, když přijete k nám na kurz, protože vlastně bez toho už naše kurzy nemůžou být. A ty vafle, teda na ty se spousta lidí prostě těžší. Tak je výborná ta jahoda na oči, vlásky, ano, ona má protizánětlivé účinky a hodně i bělivé, takže když budete jíst jahudky, tak budete mít i bílé zoubky, dobře, ona fakt jako bělí. No a v duchovním významu jahody symbolizují lásku, jo? Symbolizují vášeň, léčení. Jo? Jsou taky jahody považovány za symbol hojnosti, blahobytu. Jahody dokonce jsem našla i zmínku, že představují, přátelé, království nebeské, jo? Království, které je tu s námi, takže nemusíte třeba čekat, až umřete, to království nebeské je tady s námi už nyní v těch jahůdkách, ano. A já teda si myslím, že dostat se do království nebeského se hodí vždy, nejenom teda v době adventní, kdy toto video natáčím. No a aby jsme se dostali do království nebeského, tak vy máte, přátelé, já se podívám, jestli se mi ukazují komentáře. Dneska se mi ukazují komentáře. Já jsem v království nebeském úplně. Takže já vás všechny zdravím, kolik vás tady je. No to jsem úplně překvapená. Vidíte jahody království nebeské. Zázraky se dějí, ano, i nejen o svácích. Každopádně vy, co máte videa, tak máte zakoupená videa, tak máte tam receptury na takové jako sliofiolizovaných kuličky. Čokoládky, toto je stupidní, jo? A potom, ale pozor, pralinky, plněné krémem, to není duté, jo? Takže tam máte recept, máte tam video, kdy tyto pralinky, já teda nevím, jestli o 6:30 je moudré snídat pralinky z bílé čokolády, které obsahují vlastně krém z bílé čokolády, smetany, skořice, ano, a liofilizované jahody. Šílené, to království nebeské si taky nějak musím zasloužit, čili pokud budete mít nějaké pocity viny a myslíte si, že si království nebeské musíte nějak zasloužit, naučte se slovo liofilizované jahody. Ano, to a potom budete v království nebeském taktéž, přátelé. Takže já nevím, tady jsou 6:30 ráno, je v pořádku, ale tak jako, ano, a no, bych vám to totiž chtěla ukázat. Ano, oni jsou plněné. Ježiš, a jsem tam království, ano. To je prostě fakt výborné. Takže tam máte teda, jak udělat plněné pralinky, protože to je nebe v hubě, to je orgazmus, přátelé. No, takže pralinky. A pak tam máte teda i na ty koule. A čokoládku. Toto není moje vyrobená čokoláda, protože na výrobu čokolády jako takové musíte mít speciální prostě přístroje, které rozpustí to máslo a všecko možné a dá to dohromady vlastně tu správnou čokoládu. Takže jsem normálně koupila v pecičkách. Tu pak stačí rozpustit a pak s ním kouzlíte. Ano, že když v pecičkách čokoládu rozpustíte, ty jahody rozemelete, ty, co máte v sáčku, tak máte takovýto prášek. A v tom si potom můžete vlastně obalovat ty svoje kuličky nebo posypat tu rozpuštěnou čokoládu těma liofilizovanými jahodami a máte úplně luxusní prostě záležitost, přátelé.
nebe v hubě a skutečně si potom vzpomenete, že jste se právě dostali do království nebeského. Takže já vám přeji krásný tvoření. Musíme si to udělat hezký. To je naše heslo z písničky, co nás sledujete. Tak jsme byli v Itálii koncem června a začátkem července, protože původně v květnu se dostala moje dcera do komatu, měla zemřít. A díky vám, jak jsem říkala v prvním videu, se z toho dostala. Díky vašim modlitbám teda, ano, že se stal zázrak skutečně. No a já jsem původně totiž už počítala s tím, že půjdu její popel prostě rozházet na její oblíbená místa. No protože přežila, tak jsme tam jeli, tak jsme jeli do té Itálie všichni radostně oslavovat život. A do toho jsme poslouchali takovou začátku hodně praštěnou písničku, uděláme si to hezký a budeme manifestovat vesmír. Jo? No a samozřejmě, co? Já to mám už v hlavě, ano, někdy se budím, že si to mám dělat hezký a manifestovat vesmír, jo? No nicméně to se stalo naším heslem. Takže přátelé, uděláme si to hezký. Vy se tady vrhnete na výrobu koulí, ano, čokoládky a plněných pralinek tou náplní. A dostanete se i tak do království nebeského, protože my sice dostáváme nějaké rady, teda rady, no rady dostáváte furt, ale nějaké dary, jo, protože rady a dary, ano, je vlastně to tež. Takže my sice dostáváme nějaké dary od toho života, od té přírody a tak dále, nicméně my si to můžeme ještě vytůnit, ano, takže já se těším potom na vaše sdílení, jak jste udělali plněné pralinky, bílou čokoládu, případně s dětmi, můžete opravdu rozpustit bílé pecičky, nebo samozřejmě tmavé, nebo černou čokoládu, tmavou, jo, hořkou, prostě co jak chcete. A můžete s dětmi vytvořit prostě takové čokoládky. Je zapotřebí ale koupit tam samozřejmě formičky. Ty jsem zakoupila, myslím, někde v Tesku nebo někde prostě oni jsou zakoupení normálně běžně. A můžete si udělat takovéhle krásné království nebeské. Že budu teda o adventu pralinky ke snídaní rozhodně v pořádku, samozřejmě. Já si ještě chvíli počkám, protože jako tak. Takže jdu naladěná na svoji klientku. Vždycky, že budu mít klientku, bude vysílání brzo. No a v pátek samozřejmě jdeme do Budapešti, čili už o půl páté vás budu vítat ranním vysíláním. Takže nechť máte celý den království nebeské, přátelé.